Čau lidi, já vás vítám u dnešního videa, kde budeme kopat penalty a budeme dávat nájezdy ve dvou. Zítra jdu na dovolenou. Čau lidi, tohle je speciál za 25 subscribers. Takže šetíme. Tohle je ten speciál, jak jsem vám sliboval, 25 odběratelů. Pojďte se mnou. Tady se okurky hrajou. Já jsem Zemča, tady okurky hrajou. Někdo vám vzal jméno, víš co tam? Myslím, že vám někdo vzal To je jméno. jedno, koho první? Ale golman měl míč, kámo, tak ne. Ej, tak jako mě bolí noha, jo, takže jako omluvám si kamerka, pokud to nebude tak, jak jsem si to představoval. Uga, čaga. 15. Takhle to má vypadat každý den, jo? Kámo, se na mě víc snaží. No. Okurky hrajou. Kdy budu říkat... Říkej mi okurko. Dobře, okurko. Okurko, hej, teď budeme dva. Okurko, teď jdem 2v2, nebo jako dvě. Jo, jde proti němu, jo. Okurka! Okurka! Nemůžu zavolat to jako kameramana. Pojď, Zemčo. Do boky míč. Pojď. Zavolat? Ne. Hej, okurko, jo? To je za face. Pojď. Nebaví mě to, jdu domů. Super. Mě nebaví to na ty nájezdy. Dobře, tak budeme Penalty šutit. jsou- Ne! Zemčo, ty mačky, dej mi míč. Ale mám to. To si říká golman, jo? Všechno. No, já to si neříkám. Já ti to říkám. Tohle, ještě, než tady tenhle imaginární člověk, který mu budeme říkat Mbappé. No, budeme ti říkat Mbappé. Tak vám nahlásím kanál. Bum. Takže tady Mbappé Vím, co jiné. je nejlepší. Tady bez golman, tady bez golman teď chytá. Ale co teď? Přestoupil jsem z Paříže, no. Tady tenhle rodák Paříže. Ne, tak tenhle to je OG golman, který chytí všechno. Teda to si aspoň myslí doma v posteli. Ale to nemohu to vyčítat. Já si nemyslím, že všechno chytím. Já všechno trefím. Já Kdyby to pak pošle. A jo, to je pravda. Ať ho pošlu potom. Já to budu fotit, to jsem jenom dobrá. Já si můžu to nějak kvalita. Ale tak natáčíme spolu, hej, ale musíš do názvu napsat, že to bylo se mnou. Tak jasně. Zase. A znova